Ahoj, jmenuji se Karel, je mi 11 let a nosím smůlu. Třeba dneska jsem si chtěl umýt ruce, ale něco nebylo v pořádku. A rázem jsem byl celý mokrý. Druhý den mě napadlo, což takhle vyrazit do kina. To vypadá bezpečně. Zcela nečekaně se ale vyřítilo auto a našeho Karla pěkně postříkalo. Ach bože. Další den se Karel rozhodl pracovat na zahradě. Jau, kdo sem dal ty zatracený hrábě? Čtvrtý den hrál Karel počítačovou hru a přitom živě streamoval, když tu zase něco křupl a on se ocitl s pár modřinami na zemi. Pátý den jsem byl už fakt unavený a tak jsem ve školní jídelně jenom na chvilku usnul a v jídelně netekla voda, abych se umyl. Cesta domů byla peklo. Všichni se mu smáli a ještě si ho chodili na mobilní telefony. Vysílením upadl do postele, ani se nepřikryl a usnul. A zdál se mu sen. V tom snu mu cizí ninja podal čtyřlístek a řekl: odteď už budeš mít jenom štěstí. Ráno jsem se probudil a ono to začalo fungovat. Umyvadlo bylo v pohodě. Kačenka se na mě hezky usmívala. Kino bez mokrého oblečení. A večer. Ahoj mami, jak se máš? Výborně, koupila jsem KFC. Mami, já tě mám tak rád. Já tebe taky. Co víc si člověk může přát.